Honzo, co tady máme za světla? Dnes jsme si tady připravili nástěnná svítidla, která jsou vhodná jak do interiéru, tak do exteriéru. A jaké máme druhy? Máme různé velikosti těchto svítidel od 60 až do 240 cm a zároveň dvě varianty, buď takhle s průsvitným rámečkem okolo svítidla a nebo s plně černým, které svítí pouze po stranách a dozadu. Můžu to instalovat venku? Svítidlo můžeš instalovat jak v interiéru, tak v exteriéru. Má krytí IP65, takže je odolné proti vlhkosti. Honzo, jaké máme barvy světla? Svítidlo máme v teplé, denní nebo studené bílé. Výhodou je, že je možnost barvu světla upravit. Máme i barevnou variantu, jako zelenou, žlutou, oranžovou. Barevnou variantu zatím nemáme, ale už je ve vývoji a počítáme, že by mohla být k dispozici během několika měsíců. A jak by se dala ovládat? Ovládání by mělo být pomocí mobilní aplikace nebo dálkového ovladače. Dá se koupit, přikupovat k tomu svítidlu nějaké příslušenství? K tomuto svítidlu v podstatě nepotřebuješ žádné příslušenství, protože montážní sada je součástí balení. Jediné, co bych doporučil přikoupit, je dotěsná kabelová spojka pro připojení svítidla k elektřině. A máme i s čidlem, kde bych to chtěl dávat ke vchodovým dveřím. V nabídce máme i variantu s čidlem. U těchto svítidel se používá mikrovlnné čidlo, které se dá zabudovat dovnitř do těla svítidla, to znamená, není nikde vidět. Jak rychle nebo jak snadná je instalace? Instalace je velmi jednoduchá, provádí se vlastně pomocí těchto montážních konzolí, která se každá přišroubuje na dva šrouby, na hmoždinku, do stěny a svítidlo se potom následně tady z boku upevní do montážní konzole pomocí šroubů. Jaké jsou výhody tady toho tělesa? Výhody svítidla jsou snadná instalace, z druhé strany vlastně máš volný prostor, takže pokud máš kabel někde vyvedený ze stěny, můžeš ho připojit po celé délce svítidla, to znamená nemusíš přizpůsobovat kabel na stěně tomu svítidlu, ale svítidlo se přizpůsobí tomu kabelu. Zároveň vypadá velice moderně, myslím si, že se hodí na fasádu moderních domů a sousedi vám ho budou určitě závidět. Můžu ho instalovat i uvnitř baráku? Svítidlo můžeš instalovat i uvnitř. Typicky se může dát vlastně někam na stěnu. Dá se instalovat jak horizontálně, tak vertikálně. Případně ho můžeš instalovat na šikmo. Takže fantazii se mezi nekladou.